Krásný dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám tady u mého povídání, které bude s takovou velmi silnou výzvou. Je to výzva pro všechny světlonoše. Chtěla bych vás pozdravit tady z Chorvatska. Dneska už je poslední den a už letíme zpátky. A přesto jsem si dovolila tady s mořem vám něco pěkného povědět. A to, co chci říct, je to, že cítím velice silně od včerejška v poli, že je třeba, abyste si uvědomili, že vy, kteří vnímáte sami sebe jako světlonoše, takže teďka je váš čas. Vy jste se vlastně narodili pro tu apokalypsu, která v tuto chvíli probíhá, a vy jste tady proto, abyste vyzařovali pole a drželi pole na vysoký úrovni vědomí. Abyste se snažili opravdu se udržet a je třeba si uvědomit, že to neděláte jenom pro sebe. Děláte to i pro všechny, nebo vlastně pro tu transformaci. Teďka opravdu je potřeba takzvaně zatnout zuby, anebo někdo to bere tak, že úplně povolit všechno a jet v tom proudu. A vlastně tady jde o to, abyste dokázali ty spoluobčany, který třeba se nezabývají osobním rozvojem, tak abyste svým klidem dokázali ty ostatní lidi držet. Narodili jste se světlonoši pro apokalypsu, která teď je tady. Tohle je váš úkol. Ale není to o tom, že musíte někde pracovat a hrozně lidem pomáhat a zachraňovat je. Vůbec ne, protože vy jenom sami sebe musíte udržovat v klidu a v pohodě. Což znamená, že nebudete zachraňovat ostatní, jo? To by vás právě z toho klidu vyhodilo. Takže vy máte možnost ostatním dát ten příklad toho, že vy zůstáváte v tom klidu. Takže všechno udělejte proto, abyste zůstávali v harmonii a vyzařovali klid a pokoj. Není to o euforických emocích radosti nahoru, ani o depresích směrem dolů. Vy prostě jste v té rovině, vy jste v neutralitě, vy jste v pohodě a já tomu říkám harmonie. Zůstávejte v harmonii a tím budete pomáhat tomu světu. Pokud můžete, přátelé, každý večer před spaním tady ten svůj klid, který v sobě máte, vyšlete jako kvantovou vlnu harmonie přes celou planetu a věřte, že ta vaše vlna bude mít dosah kilometry. Takže tohle můžete dělat, ale ne tak, že se budete vysilovat. Vy jenom vyšlete tu svoji frekvenci dál a bude to vlastně, nebudete nikoho přesvědčovat, nebudete nic zachraňovat, jenom vyšlete harmonickou vlnu. Každý večer před spaním sami sebe uveďte do harmonie a potom vyšlete tu vlnu. Není to vlna světla vlastně, není to ani vlna já nevím čeho, je to vlna harmonie, vaše frekvence harmonie. Takže světlonoši, tohle je výzva. A jinak, kdyby náhodou někdo měl problém udržovat se v té harmonii, tak velice doporučuji. Ondra udělal teďka nový seminář, který bude živě přes internet, je 19.6. Je to neděle a je to od 10 do 7 do večera, je takový živý seminář, ale bude samozřejmě s přestávkama, kde vás naučí, jak se čistit s kyvadlem. Jak se čistit s kyvadlem, protože zjistil, že vlastně je schopný vyučit takhle ty naše vlastně souputníky v té metodě SCPR přes kyvadlo třeba každý 14 dní o víkendu třeba 3-4 lidi a to je hrozně málo. Takže kdo chce se naučit tu metodu, jak se čistit kyvadlem, nebo z té metody SCPR je vyjmutá ta část, aby vy jste se mohli čistit a uvádět se do harmonie. Takže kdo chcete, tak se můžete přihlásit na mém webu ava.brozova.cz nebo brozova.cz. Tam je vlastně jako jeden ze seminářů 19.6. Klikněte si na to a můžete se zúčastnit toho semináře. Důležitý je to, že vy můžete tento seminář sledovat i ze záznamu. Takže když nemůžete toho 19.6. nebo vám do toho něco vleze, nevadí vůbec, vy se prostě na to podíváte ze záznamu a je to úplně stejně platný. Dostanete tabulky, 35 výsečových tabulek, s kterýma budete pracovat a je to opravdu veliká pomoc a je to šance, jak vlastně ten svůj život změnit a zlepšit a pročišťovat se, abyste se udrželi na té frekvenci. Ještě jsem chtěla říct něco, už nevím co, ale to nevadí. Tady ten seminář je opravdu průlom a myslím si, že když se ty lidičky vyučej, tak vlastně budou opravdu vyzařovat. Jo? Víte, že Helena Heclová odjela do Peru, do té školy, která vlastně vede to Čech, který žije v Peru a odjela tam vlastně do školy, která vyučuje bílé mágy v úvozovkách, neboli kvantové bytosti na vysoké frekvenci vědomí. Teď je to fakt velice důležitý. Takže kdo chcete, můžete tímto způsobem skrze ten seminář
na ava-brozova.cz, tam si to můžete najít, kliknout si a podívat se, o co se jedná. A pak jsem ještě chtěla říct, že je to samozřejmě vhodný pro lidi z celého světa. Takže můžete se připojit odkudkoliv, samozřejmě ze Slovenska, ale odkudkoliv. A potřebujete k tomu jenom nějaký kyvadlo si sehnat. Takže přátelé, ještě jednou shrnu tuhle důležitou výzvu. Vy jste ty světlonoši, vy jste ty, kteří v tuhle chvíli byste měli nastoupit tu práci, kvůli který jste se narodili, a vyzařovat a držet pole. Takže já vám přeju, ať se vám to daří, a brzo na viděnou už zase z České republiky. Ahoj.